Ahoj, já a Nikča jsme si pro vás připravili další video, ve kterém vám ukážeme, jak jsme strávili společné odpoledne. Co jiného by nás mohlo napadnout, než si postavit parkour. Skákali jsme malé křížky, i velké kolmáky a na oxedy se taky dostalo. Jako první jsme si postavili malý křížek na rozehřátí a teď vám z něj ukážeme pár záběrů. Další překážkou byl i kolmák, který nám nedal žádnou práci přeskočit. A úplně nakonec vám ukážeme záběry z našeho největšího skoku. Nejnáročnější byl oxer, který vám ukážeme teď.